Zdravíme všechny zájemce o technologie sběru dat do GIS a mapování. Srdečně vás zveme na další ročník konference GIS Express, tentokrát v netradičním online formátu. V sekci GNSS vás seznámíme s aktuálními produkty a trendy a vysvětlíme, jak Trimble přistupuje k otázce proměnlivých nároků na přesnost. Dozvíte se, jak elegantně lze pro účely GIS využít přesné geodetické GPS rovery. Trimble SideVision vám představí geoprostorová data v souvislostech a odhalí i to, co je skryto pod zemí. Prostor dostane snímkovací rover Trimble MX7 i odolné novinky od společnosti Handheld, cílící na komunitu GIS profesionálů. A samozřejmě nesmí chybět představení dronů DJI Enterprise pro inspekce, modelování a další nové aplikace. Buďte u toho. Těšíme se na vás 22. a 23. října při našem online vysílání. Zveme vás však rovněž na náš den otevřených dveří, který se koná u příležitosti 25. výročí založení naší společnosti, a to 8. října před sídlem naší firmy, kde se budete moci osobně naživo seznámit se špičkovými technologiemi sběru dat do GIS a mapování a rovněž bezpilotního snímkování.